Pan Odvárka je tady, dobrý večer, v plný síle. Muž měl 5 měsíců až k mozku zaražené jídelní hůlky a nevěděl o tom. Měl hůlky zaražený do mozku a nevěděl o tom. To si neumím představit. Medvěd napadl ekologického aktivistu, v lese orodoval za ochranu medvědů. To byl takovej neekologický méďa, no. Co sem lezeš do lesa, ty? V televizi dnes hlásili, že bych si na cestu z Prahy do Brna měl vzít sebou lopatu, sněhové řetězy, pytel s pískem, kanistr s benzínem, zásoby jídla, pití a léků na 3 dny, spacák a teplou deku. No nebudu lhát, vypadal jsem ve vlaku trochu jako debil. Tak to by bylo všechno.